Number 81. The number 81 is a very, very nice effort. Yes, you can. Very good top, very good length, very good muscle on the top, and she has a pelvis nearly perfect, good length, good width everywhere. She has muscle in the ring quarter. She has good legs, fine bones, and I'm sure it will be a very good effort for the future. Maybe you have 1 year more for good training. Tak opět sama super fáda na jalovici katalonské číslo 81, která se umístila na první pozici. Tato jalovice je skutečně excelentní, má všechny atributy, která by jalovice v tomto věku měla mít. Zrozumuje její vynikající rozvalení, vynikající délku, perfektní končetiny. Zrozumuje, že její utváření pánve, co se týká šířeky, je téměř dokonalé. A opět si neopustil drobnou poznámku, že pokud ještě kovatel mírně potrénuje, tak je to určitě velký, má velký potenciál pro to, aby se toto zvíře na další výstavách prezentovalo.